Nazdar. Vítám vás u takového menšího, ne vlog, ale tak, prostě hlavně to chci ukázat. Jo. Že mě se tamhle sekly hodiny. Bohužel jsou seklý a koukněme, je 15:06, jo. Koukněte. Zapnul jsem si kompa, bude v pohodě, parádička, že startuje. Bude to tak na minutu a půl, jo. Jste viděl, tak. Dám enter. A černá obrazovka. Ty, to je strašný. Víte, už jsem tady fakticky, že jo, hodinu. Ty, zkusím si taky tlačítko. To už je vážně nemožný. Vidíte, že asi nebude hodně dlouhou dobu nějaký LPčko. Možná tak, až se dostanu někde na druhýho kompa, nebo až dostanu na narozky. Nebo až dostanu na narozky do částka, ale to nevím. Tak nejkompa rozmlátit, vole. Vážně, že jo. A mám pro vás ještě jedno. Sledujte mě, můj další kanál. Gol vlog. Juice. Sakra. Kolik je? Do prdele. Novej komp. Tak. Když jsem ho nastavil. Ještě nahrál.